Osav. Tady to už je něco vás říct. Pojedeme 30. za Slovensko, za Molinkou pojedeme, za rodinou, za ní pojedeme. A tam bude prostě, no tam budeme spát 2 dny, to je jedno prostě. A všechny vás tam 30. a tam budeme spát. A 31. pojedeme slavit na Slovensko, tam budeme slavit s rodinou, Molinkou. A tak prostě, jo, a tam budeme, sám přeším 31. 30. tam budeme. 30. ráno, nevím, třeba dopoledne, 30. brzo, třeba to je jedno, a půjdem a tam budeme prostě, nevím, to je jedno, 31. budeme slavit, třeba tam bude prostě rok, nový rok, 2026, bude rok, prostě, těším. A pak budu natáčet za YouTube, budu natáčet na kamerou, prostě za telefon, to je jedno, a potom tam budu natáčet. No a prostě to bude hotovo a prostě pak to pošlu za 30. pán příště leden, za to bude 5. to bude za video, tam pošlu. Bude to 5. tam pošlu prostě a pak to bude bomba. Takže bomba to bude 30. bomba to bude 31. Těším vás tam a těším, že hodně se šli slaví čůste. No a pojede tam máma, táta, moje sestra, já, prostě Iza Horvátová, malá holka, je 8 roku je, nebo 9, to je jedno, já nevím už. No prostě tam ráno brzo půjdem a těší vás, takže čus.